Toč, Eliško, toč. Dělej, dělej, je tam velká ryba. Je malinko blíž k vodě, malinko blíž k vodě, ale furt toč, furt toč, furt toč. Furt toč, zvedni proutek nahoru, zvedni prut nahoru, to je ono, nahoru hodej, hodně, hodně. Ještě zvedni prut, ještě víc. A toč. Já ti pomůžu držet, jo? Jo. Takhle, opři si to a toč. Toč, je tam veliká ryba. Veliká, Eliško. No, honem, honem. Zvedni prut nahoru, zvedni prut nahoru. Můžeš, můžeš. Dej si hezky mezi nožičky ten proutek. Je tam velká ryba. Můžeš, miláčku, můžeš. Dej si prut takhle mezi nohy, to je ono. Tak. Nebo se opři o bříško, to máš ještě lepší. Takhle se opři o bříško a drž. A ten prut nahoře takhle. A opřený o bříško, dělej, nebo ti uteče. A toč. Můžeš, Elí. Zvedni prut nahoru, zvedni prut nahoru. Tak a toč. Pojď, já ti pomůžu takhle držet. Pojď a toč. Pojď točit, honem. Toč. No, to je ono. Ještě. Drž, drž pevně, drž ten prut vejš. Tady jako já. Tak, tady. A drž. A toč. No, toč. Hele, Eliško, ten prut dáváš do té trávy, podívej se. Zvedni ho nahoru. No, tak je pak uplave rybička. Tak, zvedni a toč, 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 toč. Ještě pořádně. Tak, dělej, toč, Eliško. Tak si k tomu sedni si, dělej. Tak. A toč, teď toč. Ale držte ten prut takhle, takhle ať je furt stejně. Tak. Tak, drž. A toč. No, toč. Toč, Eliško, toč. A prutek do vody, trošku do vody. Do vody hodej, malinko. Do vody ten prut. Tak, a toč. Zvedni ten prut nahoru, ale Eli. Teď už to máš v trávě, sakra. Teď už ti ta rybička za chvilku uplave. Pojď točit, honem, pojď točit, já budu držet prut. Dělej. Dělej, toč. Toč, já ho budu držet. To nemůžeš unést, vík, toč. Toč, česky. No, ještě toč, drž si ten prut, Eli. Drž si ho. Je tam velká ryba, víš? Tak a koukej, kde máš ten prut, ať ten vlasek, hele. Ještě můžeš blíž, tak. A toč. No, honem, to je ono. Toč hezky nahoru. Toč. Přikáží ti pláštěnka? Jo. Já ti sundám. Drž prut, nepouštěj ho. Tak sundej pláštěnku, dělej. Honem, rychle, ať neuteče rybička. Hodí na... Dělej, hala. Tak, teď si vem prut. A toč. No, to je ono. To je velká ryba, Eli. Vedni prut nahoru a toč. Dělej. Drž si, Eliško, ten prut tady, vejš. Tady se ho drž. Tak. A těli, toč, nebo uplave rybička. Zatím tam ještě je. Tak, a toč. No vidíš, už se ti blíží ke břehu, to je ono. Ještě toč. Už jí běžím u břehu, toč rychle, teď jde ke břehu, honem rychle, teď musí hodně rychle točit. Teď už jde ke břehu, ale už jí vidím, kapr je to, Eliško. Toč, furt. Už vidím kapříka, honem toč, nepřestávej točit. Eli, toč, nikam nechoď, stůj a toč. No, drž. To je ono. Tak a já už jdu pro podběrák. Tak hezky toč, hele. Honem, pojď. Pojď točit ke mně. Pojď a toč, ale furt nepřestávej, Eliško. Musíš točit furt. Už tady budeš mít rybičku. Hele.
No, toč, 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 ja, to je velký kapr, Eli. To je veliký kapr, toč. Ten má sílu, viď? Hele, už ho vidím, už ho vidím, už tady budeš mít u břehu. Ještě toč, ještě toč. Proutek nahoru, to je ono. Už tady bude, už ho přepereš. Už ho přepereš, ještě ke mně ho sem nalákej, ještě toč, Eliško. Ještě toč. Nestáhne tě tam, neboj, musíš držet pevně prut. Pevně ho drž. Zvedni proutek ještě trošku. Neboj, neboj, drž. A toč, toč, toč ho nem toč. Dělej, dělej, dělej. Už ho tady budeš mít u břehu. Už ho to budeš mít. Hele, už ho vidím, kapra. Posen ke mně malinko blíž. Ale toč furt, drž pevně prut. Drž pevně, on by ti ho vytrh. Tak a zvedni proutek nahoru a toč. A toč. Toč, musíš, Eliško, točit, on ti uteče, ten kapřík. Už tě tam malem stáh, viď? Hele, už ho tady vidím u břehu, zvedni prut. Tak a toč. Hele, už ho tady máš, hele, podívej se. Drž prut, drž. Drž. No, ale už je tady, už je tady. Tak, jen zaber, zaber, zvedni prut hezky nahoru a ještě toč. Už tady bude. Neboj, neboj, už ho tady vidím, hele. Už ho vidím, ještě zvedni prut. No, nahoru, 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 nahoru. Už to bude, Eli. Hele, ať se nezamotá do té trávy. Neboj, to zvládneš, zvedej ručičky. Zvedej prut, zvedej, honem. Ještě zvedni prut nahoru, jenom ho zvedni ten prut. A jde blíž ke mně, takhle, sem. Tak, a jenom ho takhle zvedej ten prut, hele, už tady máš kapříka u břehu. Podívej se, hele, hele. Tak, to je on, no ten je veliký. No Eli, takový obrovský kapra, jo. Ještě ke mně pojď. Ještě s tím kaprem. Už ho chytla. Teda Eli, takový obrovský kapra. No podívej se, ten je. Tak pojď, vytáhneme ho nahoru, vem ten prut a pojď za mnou. Pozor, tady se otoč. Tak, ať nezakopneme ty vidličky. No, zvedni proutek, hele, zvedni proutek. Tak a pojď. No, takovýho obra si chytla, Eliško. Ne, pomož. Tak, zvedni ho nahoru. Tak a pojď, půjdeme. Půjdeme s tím kaprem sem, pojď. No, takovýhleho obra. Tak se pojď podívat, polož proutek a pojď se podívat, co si chytla. Pojď se podívat, hele. Podívej se. Ten je veliký, viď? No. Tak ukaž, sedni si k němu taky dolů, ať vidíme, jak můžeme porovnat, jak je velký. Takhle. Sedni si na zadeček. Takhle. Tak. Ja. Kojičku tam máš samotanou, dundě. No, ten je obrovský. Ten má takových 3,5 kila, Eliško. Ten ti dal zabrat, viď? Jo. Ten měl sílu. No. Ten měl sílu. Tak ho vyndáme.